Dobrý deň, vítajú vás admini Doctor Who Sci-Fi Guide.net pri jedinom podcaste na celom YouTube, ktorý sa nahráva bez mikrofónu. Dnes sa budeme venovať celej 8. Capaldiho sérii a tak nejak zhrnieme, čo sa nám na nej páčilo, čo sa nám nepáčilo. Som tu opäť ja, Mateo, a s nami je tu aj Citron. Já zdravím. Takže tento podcast bude zrejme trošku dlhší, ako bol na jednotlivé epizódy, ale posnažíme sa to zhrnúť čo najrýchlejšie a najstručnejšie. Takže začneme asi tým najjasnejším, čím by sme mali začať, a to je Capaldi. Takže Citron, nejaký tvoj názor na to, ako sa Capaldi vyvíjal počas celej série a čo si o ňom myslíš ako o doktorovi? No, my jsme to tuším naťukli v těch některých podcastech, které byly předtím, ale v podstatě asi za ten týden, co jsem o tom měl možnost přemýšlet, se to určitě nějak nezměnilo. Já si myslím, že Peter Capaldi je prostě perfektní herec, je určitě dobrá povedená volba na roli doktora, ale musím říct, že toho doktora nebo něco takového, prostě jsem tam celou tu sérii neviděl. Jako, bylo to takový jako, že seriál se jmenuje Doktor Wu a běhá tam chlapík v TARDIS, ale prostě toho doktora jako takového jsem v něm až tolik nepoznával. Jako já třeba jsem nepotřeboval nutně, aby mě to třeba připomínali, nebo aspoň si představovat, že mi to připomínají, ale chtěl jsem prostě nějaký takový moment, který by mě to řekl, že ano, právě teď sleduju doktora. A ten moment v podstatě nepřišel. Na jednou, dvakrát, něco takového. Boli tam slabé náznaky, ale to je tak všetko. Já nevím, jako pořád mi přijde, že něco jsem snažil jako řešit, že se snažili toho doktora udělat úplně tak jinýho oproti těm ostatním, že jako o tolik dospělejšího, o tolik temnějšího, že to podle mě tak přehnali, že vlastně to pořádně nebyl ani doktor, si myslím. Takže zaniklo to, čo robilo postavu doktora takou zajímavou oproti ostatným seriálom. Přesně tak. Šťastí. Hlavně tuším, ty už to říkal, že předtím, než jsme začali tenhle podcast, jakože celá ta linie, jestli jsem dobrý člověk, že vlastně bylo ve své podstatě úplně od věci, když se tak vezme, protože to řešili pořád, jenom teďka nám to aj říkali. 40krát. To sa rieši v podstate už celú novú sériu minimálne. Ale mne vlastne v súvislosti s týmto napadá, že či by celkovo asi nemal byť hlavný herec, ktorý hrá doktora, vyslovene nejaký slávny, známy herec. Možno, že je to fakt taká rola pre buď úplne začínajúcich hercov, alebo hercov, ktorí budú aj zostanú navždy známi iba vďaka tej roli, ako to bolo doteraz. A možno, že vyslovene sa ako na to tí slavní a známí herci nehodia. A něco to určitě do sebe má. Já si myslím, že oni částečně to očekávali něco podobného, když byl vlastně ten přechod z Petera Capaldi, z Toma Bakera na Petera Davisona, že vlastně očekávali, že jako kdyby známá tvář natáhne nový diváky, což se asi tak úplně nepovedlo, si myslím. Jako, je asi vidět, že to přitáhlo některé diváky, kteří třeba zanevřeli na tu Smithovu éru, ale v podstatě pokaždé to zůstalo tak, ale zůstalo to v podstatě úplně to stejný, jakože nějak se to neprojevilo jako v celku, asi se to pravděpodobně vyrušilo, že se ti, co úplně byli unešení ze Smitha, nebo ještě doposud uražený tenantofilky, se rozhodli, že to už sledovat nebudou vůbec. Připadá mě tak, že hlavně ty čísla jakože tak ukazujou, ano, je možný, že přece jenom hodně lidí to sleduje už dneska úplně jiným způsobem, ale ano, tak já nevím, jestli to vidíš tak podobně, nebo... Je čísla jednoznačné, tak ono je to najmenej sledovaná séria, aj keď naozaj len málo, možno nejakých 200 000 ľudí v priemere na epizódu, to bolo menej ako 7. a 3. séria, myslím.
ale ono to vidno napríklad nielen na to sledovanosti, ale aj na tom AI, čo je vlastne číselko, ktoré zadávajú diváci BBC, nejaká konkrétna vzorka, neviem, či nie 5000 ľudí od 0 do 100 a ako sa im páčila vlastne epizóda, alebo hoci nielen Doktora, ale rôznych iných seriálov. No a kdežto to číslo pri klasickej epizóde Doktorovej bolo tak okolo 88, veľmi málo epizód malo 85 z predchádzajúcich 7 sérií, kdežto najviac, myslím, v celej 8. sérii malo to číslo 86 a samotné boli tam naozaj epizódy, ktoré mali 83, čo sa stávalo strašne málo v minulých sériách. Takže už aj z tohto cítiť, že možno tí ľudia predsa len ešte Doktora sledujú, ale možno si ho až tak neužívali ako predchádzajúce série, pretože jednak aj Smyťak mal tie čísla o mnoho väčšie, boli tam naozaj 90-ky, 88-čky, no a možno, že majú teraz nejakú špeciálnu reprezentatívnu vzorku, ale podľa mňa to práve že odzrkadľuje celkovo ten prístup ľudí a postoj k seriálu. Tak ono, mně hodně přijde, že ten seriál se snažil to vést úplně trochu jiným směrem, že tam podle mě do toho primárně dětského seriálu, nebo aspoň já to pořád beru, že je to dětský seriál, nebo pro celou rodinu, tak to řekněme, tak se snažili přivést podle mě až moc takový dospělejší prvky, řekněme, který podle mě pro ty děcka nejsou až tak zajímavý, si myslím. Že třeba ta věc s Danny McClarou byla podle mě taková, že si myslím, že těm dětem to bylo tak šumák. To nie, ale oni v podstate to ospravedlňovali tým, že vyslovene tieto ťažšie témy to nazvem, alebo dospelejšie sú pre dospelých ľudí, ktorí keď budú sledovať s deckami Doktora, tak si to užijú viac. Ale podľa mňa to je úplná kravina, pretože ja tiež sledujem Doktora, nesledujem ich kvôli tým tém, aby som tam mal takéto vážne témy, ja ich sledujem to asi pravdepodobne kvôli tomu istému, kvôli čomu to sledujú tie decka. A tak ja si hlavne myslím, že ti dospělí, kteří to primárně sledují, tak to sledují spíš kvůli tomu, nebo že buď kvůli těm dětem, nebo to sledují, protože je to bavilo, když byli malí oni a prostě tak. Jenom stále toto. Nemyslím si, že by tam byl úplně nějaký jiný vzorek toho obyvatelstva nebo těch diváků a samozřejmě teda kromě těch, kteří to sledují, protože něco zrovna běží v televizi. No, to je tiež možné. Proste mi to príde, že sa snažia vyslovene, ja teraz spomeniem jeden z mojich najneobľúbenejších seriálov, hrať sa na Battlestar Galactiku, že urobiť z toho vyslovene čisto drámu, na vzťahovú drámu, čo proste tam vyslovene nehodí pre Doktora. Nerobilo sa to 50 rokov, tak nevidím dôvod, prečo by sa to malo teraz začať. Takže toto je pre mňa jedna z negatív celých sérií, že sa vydali týmto smerom. No ale ešte ja sa teda vyjadrím narýchlo k tomu Capaldimu, aj keď v podstate väčšinou vecí, čo si povedal, s tebou súhlasím. Je dobré, že je to v jeho rukách, môže sa ešte zlepšiť, to určite v ďalších sériách. Tak jako já si myslím, že zlepšit se může určitě. Môže, no ale... Já čekám, tak jako je to první série, pořád ještě si myslím, že toho Doktora nemají už plně až tak zmáklýho, takže já si myslím, že ta možnost tam je vždycky. Áno, no, takže áno, môže sa zlepšiť, ale ako si povedal, v tejto sérii vyslovene nemal nejaký moment, ako mal Smith, ktorých mal v 5. sérii veľa, kde si povedal, že OK, zabudol si na Smitha alebo na kohokoľvek dobu predtým a sústredíš sa na Capaldiho. Čo som mal ja takový problém celú sériu, akože beriem to, že nový Doktor, je to úplne v pohode, som rád, že to je Capaldi, ale stále som tam mal nejaký ten žiaľ smutok za Smithom, kdežto to sa mi nestalo pri žiadnom predchádzajúcom Doktorovi, keď som prechádzal z nejakého Doktora na nejakého iného. Ako je jasné, že niektorí boli obľúbenejší ako iní, ale keď som prechádzal ešte z klasických sérií, napríklad z Toma Bakera, ktorého som mal strašne rád, na Petra Capaldiho, tak som nespomínal na Toma Bakera. Myslím, tak isto. No. Keď som prechádzal z Tenanta na Smyťaka, tak tiež som zabudol na Tenanta vlastne po prvej epizóde Smithovej, kdežto tu na tom Capaldim ešte stále mám rád jeho postavu Doktora, nie úplne najviac, ale stále myslím na to, že Smith by to možno zahral niečo lepšie, respektíve by sa hodil na tú rolu viac. Možno, že by nezahral to profesionálne lepšie, to nebudem ani tvrdiť, ale bolo by to
zabavnější. A tak hlavně myslím, že to je jedna z těch nevýhod, která vlastně byla už hned v té první epizodě, kdy vlastně jedna z nejlepších scén je ta, kde Smith volá Kláře, což bylo úplně... Jako podle mě on tam vůbec neměl být, jakože měla to být prostě čistě Capaldiho epizoda, mělo to být zaměřený na Capaldiho, neměli se tam řešit nějaký podružný věci, jakože třeba v některých diskuzích třeba lidi píšou, že jako kdyby v rámci toho, jak to bylo zaměřený na tu Kláru nebo něco takového, takže podle mě, že konečně to tam někdo začal řešit nebo něco takového, jakože ona se nad tím zamýšlí a takovýhle, ale já si myslím, že hlavně u Kláry to nemělo smysl, protože věděla, jak doktoři vypadají, že se mění, regenerují a zároveň prostě měj se zaměřit na toho doktora jako takovýho. Vždycky... Čo bolo v podstate, keď si to vezmeš, chyba celej série, lebo celkovo neboli veľmi zameraní na doktorovú postavu. Až v podstate na konci boli také náznaky, keď v úvodzovkách našiel Gallifrey. No. Ale inak som mal celkovo pocit, že je tam v popredí tá Klára, čo možno nebol najšťastnejší ťah pre prvú sériu Capaldiho. V podstatě by se to možná dalo trochu aj přirovnat k té druhé půlce té 7. série, kde vlastně postava Kláry byla taky taková, kdyby byla ta nemožná dívka, nikdo netušil, kým přesně je a taky ten vývoj té postavy se podle toho tak nějak odvíjel nějakým neurčitým způsobem a že tentokrát jsme dostali víc Kláry, ale zase to odnesl jako kdyby ten doktor v momentě podle mě, kdy je poměrně stěžení s nějakým způsobem toho doktora oblíbit. Áno, no práve máš pravdu jednoznačne, s týmto súhlasím s tebou. A preto ja som si tak trochu dúfal, že vlastne nebudú sa zameriavať na asistentku, pretože keď si vezmeš, keď začínal Smith, tak mal novú asistentku, tam sa vyslovene museli zameriavať na novú asistentku, lebo bola nová. Ale vôbec tam nepôsobilo to nejako rušivo, jednoducho Smithaka takisto veľmi dobre rozobrali, v podstate 5. séria je asi aj najlepšia podľa mňa. A tak podľa mňa hlavně to bylo o tom Smithákovi a tu Ameliu tam se řešili, ale tak jako takovým rovným dílem, jakože tohle bylo vysloveně, že která epizoda tak byla vysloveně jenom o doktorovi v téhle sérii. Možná Robots of Sharu trochu. Trošku. Listen, což vlastně což se točilo. A dejme tomu nějaký... Áno, o doktorovi len, keď si vezmeš, vyriešila ju celé Klára. A možná to finále trochu, no, že tam se něco tak ukázalo, neukázalo. Finále. Že ten doktor si tak rádoby jako uvědomil, kým je, nebo co tam vlastně chtěli přesně říct tím. A to bolo tiež sice pekné v rámci seriálu, ale absolútne nelogické v rámci seriálu, hej. Přesně tak. Pretože už si to uvedomil toľkokrát. No teraz už není Mad Men in a Box, ale Idiot in a Box, no super. To trochu změnili. Ale nevadí, ale keď už spomíname tú Kláru, tak čo si celkovo myslíš o tejto sérii vlastne v rámci toho jej vzťahu s Danym a jej už vlastne druhého pravděpodobně opět falošného odchodu? Tak já si myslím, že nemusíme dělat, že je to falešný, protože tam Children in Need definitivně byla, takže... No veď preto myslím, že falošný, že akože neodišla v skutočnosti. No jasně. Jako mně se celkem, jako takhle zase musím říct, že možná trochu opřu nějaký věci, které jsem říkal předtím, ale jakože zase pokud bych to bral jenom čistě z jejího úhlu pohledu, nebo z toho úhlu pohledu na ní, tak jako mně se líbilo, že s ní v téhle řadě konečně něco udělali, že byla mnohem zajímavější postavou. Podle mě to, že k ní přidali tu postavu toho Pinka, to určitě jistým způsobem dodalo tam aspoň něco zajímavějšího, protože já si myslím, že Pink je hodně zajímavá postava v rámci seriálu a určitě taková postava tam ještě pomalu nebyla. A v podstatě se mě to líbí. Jediné, co mě takhle kazí, když to vezmu v rámci toho, že sleduju seriál Doktor Wu, tak je to právě, která by měla být primárně asi o té postavě jménem Doktor, tak je to, že se občas a Klára prostě řešila až moc věcí,
vlastně mohli nechat úplně vyřešit na pohodu toho doktora a bylo by to lépe. A vlastně v hodně momentech tak Klára buď to byl vtip, buď to byl vtip, nebo si to možná ani neuvědomovali, ale přibírala některé ty věci, které by normálně dělal ten doktor. Mhm. A to mi přišlo hodně takový až moc možná tam a hlavně hodně zasáhla do toho jeho života až takovým zajímavým, až takovým přehnaným způsobem. Ještě když bych asi připomněl toto. Ono, keď si vezmeš, tak jednak veľa epizód bolo o Klare a nielen to, ale veľa epizód mi prišlo takých, že ten doktor tam bol vyslovene navyše, lebo čo urobil doktor v Kill the Moon? Nič. Čo robil doktor v In the Forest of the Night? Nič. Vo finále toho tiež teda moc neurobil popravde, až na to, že skončil z lietadla. No to je taky pravda. Takže to bolo také, že sa to dialo pomimo a on tam bol len tak náhodou. No, trochu mi chýba vyslovene to save the day, aj, že vždy prišiel a zachránil nejakú situáciu. Teraz sa to už tak veľmi okato nerobí a mne možno trošku to je ľúto. Ale teda ja sa vyjadrím ku Kláre a k Dannymu. S Danny mám problém. Danny na jednu stranu je podľa mňa zaujímavá postava, jednak hlavne s tým, že oponuje často doktorovi a celkovo ich stretnutia s doktorom boli zaujímavé. A druhú stranu mi príde, že je vyslovene je to meta postava len kvôli tomu, aby Klára mohla mať ten svoj, nazvime to trojuholník Klára, doktor, Danny, a aby mohol tam byť nejaký ten konflikt medzi ňou a Dannym a medzi ňou a doktorom. Takže to mi trošku vadilo, že vyslovene toho Dannyho tam dali len kvôli tomu a prakticky aj keď už to stratilo zmysel na konci série, tak ho aj zabili. Ale ako postava ma inak bavil. Ja som veľmi nevedel tomu ich vzťahu, pretože on zrazu prišiel už ako keby, neviem koľko sa poznali, už potom chcela ísť za ním do neba, do pekla, kdekoľvek. To mi prišlo také trošku pritiahnuté za vlasy a trochu narýchlo, ale ako si spomínal, postava to bola zaujímavá. Rozhodne ešte sme ju v seriáli nemali, takže toto beriem ako úspech série, musím povedať, celkovo Dannyho. Ale z časti. Podle mého v rámci toho vztahu, tak zase vem si, že to byl celkový problém jak kdyby doktora Wu, že oni prostě museli vměstnat hodně těch věcí do těch 12 epizod a ono... Souhlasím, no. Ono prostě to často působilo, že takhle prostě přeskakovali, hlavně když polovinu série jako kdyby ten vztah tak nějak rozvíjeli, jako nějakým, jakože teprve těch počátečních fázích a potom najednou už máš půlku série vztahu a musíš nějak narychlo tam dodělat, dejme tomu těch x měsíců, aby to mělo nějakou šťávu. Takže jako z tohohle úhlu pohledu bych to pochopil a myslím, že to je celkový problém nejenom doktora Who, ale britských seriálů. Mm-hmm. Je to možné, ale jednoducho mi v tejto chýba len vyslovene, že prečo vlastne oni boli spolu. Ja som nikdy nepochopil, že čo majú vlastne tí dva ľudia spoločné, že prečo by mali byť spolu, ale tak boli tam. Je pravda, že to tam nebylo až tak úplně, tyhle věci tam asi nebyly tak. Tak jasné, dá sa to domyslieť. Ja beriem jednak to ohraničenie tými 12 epizódami a preto hovorím, hodnotím aj Dannyho ako plus celej 8 série. A čo sa týka Kláry, nechápem, prečo jej dali dva, už teraz teda falošné odchody. Nepáčilo sa mi to ani za éry Amelie, keď vlastne odišla hneď ku koncu 6. sérii, potom sa zase vrátila a potom sa zase odišla, zase sa vrátila. To som celkom nepochopil, na čo to robiť, keď hneď v ďalšej epizóde sa vrátila opäť Klára, mám ju Podle mě je to taky úplně zbytečný, jakože hlavně jsou to tady nějaký, nevím, nedává to vůbec smysl. A dúfam, že Vianoce budú už možno, že naozaj fakt len o tom, že buď tam nebude hrať nejakú dôležitú rolu, alebo už naozaj reálne odíde. A neviem, čítal som nejaký rozhovor s Moffatom, že z ktorého mi teda vyplynulo, že je možné, že ďalšia asistentka alebo asistent už nebude zo zeme po dlhom čase, po veľmi, veľmi, veľmi dlhom čase, čo by bolo úplne super podľa mňa a hlavne by to... Bolo by to fajn. A hlavne by to proste už možno, že na dobro odpísalo tie zbytočné vzťahy, ktoré tam riešili v tejto sérii a celkovo tie napadania alebo invázie zeme by mohli byť zaujímavejšie, že ona vlastne to postava by tam nemusela riešiť nejaké svoje rodinné veci
a nesnažila by sa silou mocou ochrániť tú zem. Bolo by to možno zajímavejšie. No tak to by bylo určitě lepší, kdyby přišla nějaká taková asistentka, jako, nebo tak jako ono by hypoteticky stačilo, kdyby byla úplně z jiné doby, jako alebo by to zvláštnilo, samozřejmě nesmí se to přehnat, aby potom postavu hned v další epizodě nemuseli zabíjet, jak to dělali s tou Katarinou v těch klasických sériích. Keď si vezmeš, tak s Lilou mali tiež obrovské problémy, lebo tiež museli vysvetľovať, čo je všetko v podstate, keďže poznal len nôž. A nakoniec sa im to nejak podarilo a už potom... Nakonec se potom nějak obkecali, no a tak já si myslím, že tam vždycky jde vymyslet nějakou, i když to bude strašná berla, tak jako jde tam prostě vymyslet, že do sebe natáhne nějaké informace Stardust, nebo si přečte něco takového, nebo dokáže rychle číst, učit se, to je úplně... Já si myslím, že půlka lidí bude na to nadávat a stejně na to všichni do 2 epizod všichni zapomenou, takže je to úplně jedno. Je to tak, ale jednoznačne je na čase už konečne vrátiť nepozemskú asistenta, alebo akúkoľvek inú formu života. Takže Klára, ešte raz postave. Jakože, máš ještě něco k Kláře, nebo já mám totiž takovou ještě potom otázku. Netýká se Kláry, ale něco dalšího. Jasné, no ale narýchlo ešte k tej Kláre, že podľa mňa ona bola celkom zvláštna postava už v 7. sérii, kde vlastne svoj účel postavy splnila na konci finálovej série a bál som sa veľmi, ako to bude s ňou pokračovať, keďže už bola v podstate v rámci scenáru zbytočná, lebo urobila svoje, zachránila doktora 1 500 krát v jeho časovej osi a napriek tomu podľa mňa ešte v 8. sérii dokázali s nej vydolovať nejakým zázrakom relatívne zaujímavú postavu, takže bola to fajn. Ale já bych právě, že strašně ještě k těm asistentům, pokud by měl přijít někdo nový, tak se mi hodně líbilo, kdyby prostě se vrátili víc takovým tomu vlakovým způsobu, že vlastně ten asistent tam bude s ním cestovat a někdy odejde prostě, nebo něco takového. Že teďka, když už to všechno dělá jako kdyby vysloveně centralizovaně, že tahle série, tahle asistentka a takhle, tak se mi to moc nelíbí. Z toho úhlu pohledu potom ten odchod Pondů působí fakt úplně parádně, že prostě odešli někde u 5. epizody a byli pryč. Ja akože počas série by odišli, myslíš? No, jakože to mě na tom celkem chybí, jakože jako je pravda, že dneska prostě víš asi tak mnoho měsíců dopředu, kdy zhruba ten asistent odejde, i když teďka je to takový, se to snaží na tom nějak mlžit, ale v principu je to na tom takový jakože zajímavý, jakože celkem ozvláštní, jakože kdyby se mi to aj povedlo, jako neříkám, že úplně zatajit, ale kdyby prostě nechali odejít postavu někdy uprostřed řady. A ja navyše ešte chcem, aby sa vrátili k tomu, čo bolo pred 7. sériou, aby proste asistenti boli v TARDIS viac menej stále a neodchádzali po každom dobrodružstve niekde preč. Proste príde mi to strašne divné, aj keď je to v podstate logické v rámci logiky bežnej, hej, ale jednoducho mne sa viacej páčili tie klasické série v tomto, že išli s nimi a proste na konci odišli a bolo pokoj. No, to právě na tom bylo nejlepší, že takhle vlastně jako ta myšlenka toho, že to skutečně vypadá, že ti asistenti odejdou, že takhle potom máme 20 odchodů jednoho asistenta. Dobrá, to jsem se trochu já jsem ještě chtěl právě, co si myslíš jako kdyby o Moffatovi v roli showrunnera pro tuto sérii? Jak se ti líbilo, jakým způsobem tu sérii vedl, nebo něco jsme naťukli v rámci Doktora a tak, ale myslím to v rámci nějakého toho tématu té série, nebo těch různých věcí okolo. No, Moffat, jeho epizódy boli tentokrát o niečo slabšie ako bývali, popravde. Nepatrili úplne k tomu najlepšiemu a až keď vezmeme si Leeson, v podstate to bolo relatívne fajn. Trošku sa zmoval, ale čo sa týka tematiky, alebo témy celej série, tak on v podstate sa snažil udržiavať tú tému, ktorú sme spomínali, že sa nám až tak nepáčila a v podstate mu to aj išlo, no bolo to veľmi pekne správené v rámci celej série, ale ako sme už spomínali, tak podľa mňa sa to úplne veľmi nehodilo ku Doktorovi a v podstate je to tam často už, podobná téma už bola častokrát. A čo si chcel k tomu Leeson? Že to Leeson mně přišlo, že byla vysloveně taková epizoda, kterou se
trochu vrátil, a už jsme to říkali, to mi vysloveně u té epizody, že kterou se vrátil jako kdyby té své dráze, když ještě začínal s tím doktorem Wu a psal jenom ty epizodní díly, takže tady jsem byla víceméně první, která takhle byla po delší době takhle pojatá a možná proto a hlavně to na tom bylo vidět, že hodně lidí to prostě asi kvůli tomu zaujalo nejvíc. Ale je pravda, že ty jeho finálový i ta úvodní epizoda patří asi k tomu slabšímu, co napsal. Ale i tak si myslím, že nápady to mělo zajímavý, i když nemyslím si, že třeba to finále se při opětovném sledování prostě posune někam jako třeba ta Pandorica Opens, to finále 5. série, který vlastně taky v první chvíli mě nepřišlo až tak úplně povedený. Nebo jako měl jsem tam nějaký výtky, ale čím víc to vidím, tak prostě tam nacházím ty momenty, jakože, který mě tak nějak pospojují. Tohle zatím je jistým způsobem, že myslím, že nic v tom se tak nedá najít, jako co by to tak jako vylepšilo. No jediné, čo to môže vylepšiť, podľa mňa úprimne úplne, je ak má, aj keď toto sa hovorí už každý rok, ak má naozaj nejaký plán ešte z Missy, respektíve Maelstrom, a chystá sa niečo v 9. sérii urobiť, čo vysvetlí ten jeho úžasný, geniálny plán, ktorý nedáva absolútne žiadny zmysel. Presne tak. Jedine týmto a poviem to na rovinu. Myslím si, že Moffat odíde po 9. sérii. 5 rokov je dosť. Jednak už preto, že to sa nedá vydržať robiť väčšine. Jednak je tam určite obrovský tlak na neho zo všetkých strán, od fanúšikovskej a každý rok proste natáčať a vymýšľať stále niečo nové je dosť problematické. Neviem, kto ho nahradí, ale dúfam, že v 9. sérii nejak sa posnaží uzavrieť všetky tie svoje otázky a všetky tie svoje línie nejak uzavrie a dá ten priestor ďalšiemu scenáristovi, ktorý môže ísť teda svojím smerom, s tým, že by som bol za to, aby sa Moffat ešte raz za čas možno si dal rok, 2 pauzu a potom sa vrátil, ak ešte teda seriál sa bude vysielať a natočil opäť nejakú jednu epizódu, 1-2 epizódy. To by bolo úplne skvelé. Takto. Asi zajímavé, no. Tak hlavně v tom ideálním případě ten Peter Capaldi pravděpodobně ještě tam tak minimálně ty 3 povinné série asi vydrží, takže nevím, jako bylo by to zajímavé, jako zase jestli by Moffat vysloveně takhle opustil doktora svýho doktora, který si vymyslel v půlce série. Na půlce jeho série. Pravdu, ale on záleží zase od toho, ak naozaj tie ratingy pôjdu ešte nižšie, čo je dosť možné, že pôjdu, tak bude musieť niekto odísť a je otázka, či to bude Capaldi alebo Moffat, alebo obaja. Nevím, no. Tak spíš si myslím, že z tohoto úhlu pohledu by mohl jít spíš ten Moffat, tak přece jenom. No, tak uvidíme. Jako nevím, já jako zase nechci, aby to nebylo, že z ničeho nic jsem začal hanit nebo něco takového, jako mně se to třeba líbí, jako jakým způsobem některé ty témata vede, ale je pravda, že teďka už tím, že začíná zase něco jiného, úplně nového, tak to, zatím se mi ten způsob asi toho úplně tolik nelíbí. Ale ja celkovo delím zatiaľ jeho tú éru, 4-sériovú prakticky. Delím na 5. a 6. sériu, čo sa mi najviac páčili, teda osobne celkovo tam vidno ten najväčší kontrast, kdežto tá 5. séria bola rozprávková, 6. séria bola v podstate celá jedna veľká nočná mora, vyslovene, ak to tak nazvem, 6. séria bola viac prepletená ako 5. Proste tie štýly mi tam prišli také podobné, kdežto v tej 7. sérii a 7. a 8. to robí tak trochu inak. A tie série možno až tak nevyhovujú. Stále sú skvelé, stále naozaj to seriál, ktorý je tak malá seriál, ktorý sa oplatí pozerať v súčasnosti, ale je to slabšie a menej mi to vyhovuje ako pri 5. a 6. sérii, ktoré považujem za vrchol celého nového doktora, takže... No, s tím se asi dalo tak nějak souhlasit. No, tak a jinak vlastně kromě to jsme měli více toho Moffata. A co si myslíš o dalších scénáristech, o kterých už jsme taky mluvili? Který nápady se ti líbily, který se ti méně líbily v této sérii?
Tak myslím, že to, čo sme hovorili aj pri jednotlivých podcastoch, tak jednoznačne najväčším plusom a najväčším zjavom celej série David Mathison. Vlastne epizódy Flatline a Mami on the Orient Express. Vynikajúce nápady, perfektne zrealizované. A vznikla dve jednoduché a pritom veľmi dobré vynikajúce epizódy. No, takže to je určite najväčší plus a dúfam, že sa vráti. To sme aj spomínali už viackrát. A počul som aj také reči, že niektorí ho už chcú teraz, aby nahradil Moffata, čo samozrejme je plná blbosť. Že jednak on by nechcel, si myslím, po 2 epizódach a treba ho ešte nechať na chvíľu, nech si napíše ešte epizódy, či naozaj len tieto 2 nápady nosil nejak dlhšie v hlave a dokázali ich zrealizovať, alebo je to naozaj v ňom a vyslovene by bol jeden z tých vynikajúcich scenáristov DV. No a potom sú tam vlastne ďalší 2 scenáristi, ak ma pamäť neklame, noví. Jeden je Peter Harns, ktorý napísal Kill the Moon. No, a druhý je ten Frank Boyce. Jo, no tam s ním je to už trochu komplikovanejšie. A popravde neviem, čo si mám o nich myslieť. Ak by som si mal vybrať z týchto 2 scenáristov, ktorého by som viac chcel, aby sa vrátil, tak poviem asi... Neviem, čo poviem, úprimne. Ja bych možná spíš toho Boyce, ale to jenom proto, že ta epizoda se mně líbila víc. O trochu víc, než... Ja rozmýšľam, ktorá práve z tých 2 sa mi viac páčila a neviem si vybrať. Lebo obidve boli nelogické z niektorého uhla pohľadu, ale Kill the Moon, asi tiež toho Boysa, lebo Kill the Moon, tam sa naozaj toho veľa moc neudialo. Ale vidíš, zaujímavé, že práve to sú tie 2 epizódy, v ktorých doktor v podstate nemusel ani byť. Takže možno oni nie sú tí úplne najlepší scenáristi pre doktora, ale akože beriem ako minimálne ako ten prvý pokus, alebo ako to nazvať, že prvýkrát niečo napísali pre doktora. Beriem, vôbec im nezazlievam, tie epizódy neboli zlé, neboli ani vynikajúce, ale som rád, že sa seriáli objavili. Či sa musia vrátiť, no. Ak majú nejaký výborný nápad, sem s ním, ak nie, tak ahojte. Asi tak, ale tak určitě by to nezatracoval, podle mě nějaký takový ten nový svěží vítr je určitě potřeba a já i tak si stojím za tom, že minimálně tam fakt přinesli zajímavé nápady, ne všechny byly dobře provedený. Mě asi fakt nejvíc na těch 2 epizodách, hlavně ten fakt, který mě na tom vadí, je, že podle mě až tak nevystihli takový ten moment, jakože kdy až moc zasahujou do dějin té země a kdy ne. To bylo podle mě, to byla ta věc, jakože většinou jakože proběhne nějaká invaze, kde si v nějaké výšce někde v Anglii a to jako tak nevadí, jako jo, že tam něco se lokálně stane, ale že obě 2 byly takový jakože megalomansky pojatý tou myšlenkou. A to možná je to, čím mě hlavně až tak nezaujali, teda kromě toho, že tam bylo plno blbostí. Ako v Kill the Moon to až tak nevadilo, lebo predsa len je to budúcnosť, hej, takže to som až tak nebral, ale pri In the Forest of the Night jednoznačne, no. To sme riešili pri tom jednotlivom podcaste, že to malo byť koncipované trošku ináč, respektíve na inej planete, alebo nejak inak zaobalené. Presne tak. Ale keď si vezmeš ešte v podstate staronový scenárista, ktorý už dlhú dobu nenapísal samotnú epizódu, sám epizódu bol Phil Ford, Into the Dalek. Ho naposledy napísal s Russellom T. Davisom. Waters of Mars, nebo Planet of the Dead, teďka jedno z toho, nevím teďka. Tak čo si myslíš o ňom? Ten by ešte mal napísať, alebo nie? Já si myslím, že mohl, že ta dálkovská epizoda byla určitě jedna z těch zajímavých. A jako mohl by se tam objevit, jako já popravdě jsem ho spíš bral do takové té provařené gardy, ale jako samostatně tuším vážně nic nenapsal nebo pořádně nic takového a mohlo by to být zajímavé. Mohl by pokračovat v tom příběhu s Rustym, ještě trochu nějaké epizody. To by bylo možná asi nejideálnější, že aspoň rozvinou tady ty věci, protože celkové, co jsme ještě nezmínili, tato série prostě opět přinesla zajímavé postavy na poli vedlejších epizodních postav. Vedlejšie postavy myslím, že celkovo boli veľmi dobré tento rok.
jako rád bych třeba některý z nich viděl znovu, protože se mně líbilo, že nějak tam dokázali zase najít takovou tu mezeru mezi tím je všechny pozabíjet a zároveň některý nechat. Protože třeba během Davisovy éry to bylo typické, že každá epizoda byla pomalu vyvražďovačka, takže z těch sympatických postav přežila tak jedna. Moffat měl tendenci jakože ty postavy sice nechávat naživu, ale stejně už je potom nikdy nevrátil, takže to vyšlo tak na stejno. A já pořád doufám, že tady by jsme mohli ty postavy, jakože hypoteticky některý z nich by se mohli aj vrátit už zase znovu. A ja ešte by som sa ťa opýtal, ak môžem, keď už sme pri tých scenáristoch, tak keby si mal koncipovať 9. sériu, čo urobíš? Zavoláš opäť nových scenáristov, alebo by si naopak vrátil nejakého konkrétneho scenáristu z minulosti, z minulých sérií, ktorý už dlho nenapísal epizódu? Jednoducho, pár epizód samozrejme musia napísať scenáristi, ktorí píšu každý rok, hej? Ale tých zvyšných 5-6 epizód, alebo 4-5, by si dal napísať zase niekomu úplne novému, alebo by si ešte prípadne vrátil niekoho, kto už dlho nenapísal nič pre doktora. Mně se dost líbil tady ten koncept té 8. série, kdy vlastně tam byly na začátku ti noví staří scénáristé a na konci se objevily nějaký nový jména a možná jako popravdě nenapadá mě úplně tak, kdo by mohl, ale... Úprimne hneď mi napadol Simon Nye, neviem, či si ho pamätáš, on napísal Amy's Choice, a tedy nenapísal nič. Aha, tak ten by nebyl nejhorší, takhle to. Jo, jako jak říkám, podle mě tohle by bylo určitě dobrý nápad. Mně se hlavně líbilo koncepčně této série, že vlastně fakt nechali ty nový scénaristy až do té druhé části, takže kdyby se podobným stylem takhle zase takhle objevili 3-4 nový jména, tak by to bylo určitě osvěžující nějakým způsobem. A určitě jde vrátit, už mají ten Neil Cross, který vlastně měl v té 7. sérii Hyde a Rings of Akaten, tak ten by mohl znovu přispět, dokonce se o tom spekulovalo, takže možná ten scénář i k té epizodě někde leží reálně, takže uvidíme. Alebo ešte Stephen Fry by už konečne mohol napísať niečo. Tak třeba přepíše konečne Rose na nejakú normální postavu. A možno napíše nejaký pekný príbeh o tom, ako budú sa nejakí lingvisti vytvoria špeciálnu organizáciu, nazvime ju napríklad Aliancia a budú chcieť zničiť celý svet. To by byla úplně geniální myšlenka. A ještě vlastně k té 9. sérii, pokud jsme měli nad něčím zamyslet, která monstra by si chtěl vrátit? No, myslíš si, že chtěl bys úplně nějaký nový, nebo jakože podle mě určitě by to chtělo méně dáleků, ale myslíš, že by se měli vrátit nějaký klasický monstra, nebo viděl bys tam něco takhle rád? Ináč, keď si teraz ešte sa vyjadrím k tým ďalekom, myslím, že Moffat povedal, že ako mali vždy chcel ďalekov, stále ďalekov, takže vyslovene sa teraz zrazu už rozhodol, že bude každú sériu vrácať ďalekov. Neviem, ako na to prišlo. Ale já mám pocit, že oni teďka, že v té další sérii už by snad neměli být, že teďka se říká, že to kvůli tomu, že Capaldi chtěl epizodu s dálekama. Hej, ale ja som zase nedávno čítal nejaké vyjadrenie, že každé decko chce tam tých ďalekov vidieť, takže preto ich možno vráti. Uvidíme, ale teda vyjadrím sa ešte k tým starším monštram. No ja by som určite chcel vrátiť už dlho. Je ďalšieho z Pánov času. A to konkrétne Monka, alebo Mnicha, alebo ako ho nazveme. A už môže byť v podstate hoci, kto by ho mohol hrať. Ale myslím, že to bola taká pekná postava, niečo medzi tým Masterom a doktorom, pretože on nebol vyslovene zlý, ale jednoducho v tých audiosériách ho skriesili a urobili s ním ešte zaujímavejšiu postavu ako v seriáli a mohol by byť zaujímavým prvkom celkovo v sérii a možno, že by bol vynikajúci aj v rámci toho vzťahu doktor-master, že by sa zapojil do nich a bolo by otázne, na ktorú stranu by sa pridala, takže toho by som možno vrátil jeho. A čo sa týka takých samotných monštier, teda nejakých tých epizódnych, ktorých sme dlho nevideli, tak tam
mal v podstate jediné, čo mi teraz hneď napadlo, sú Zarby. Tak zároveň bude super. A tak celkově Bad Planet. Celkové. Ja, nenapadá mi úprimne hneď niečo konkrétne. Neviem, ty by si vrátil niekoho? Mně se taky líbí ta myšlenka, jakože nějakýho topána času, že podle mě s tím by se dalo líp pracovat. Což byl ostatně jeden z těch důvodů, který možná některý zklamal u tohohle finále, že tam čekali někoho jiného. Mhm. Ale já bych s tím pracoval, protože podle mě tím, že ta Gallifrey je momentálně někde mezi ničím, Mhm. tak určitě se může vždycky napsat, jak vypadla skupina Pánů času od Tama nebo něco takového. Takže já bych s tím klidně víc pracoval a podle mě by to i prospělo tomu, co si myslím, že Moffat dělá, že se snaží před návratem Gallifreje vysvětlit lidem Gallifrey. Hej, to je ďalšie z pozitív série. A ešte by sme samozrejme vrátili asi obaja, myslím sa shodneme Adrika, nie? Tak Adrik by se mohl vrátit, i když možná nechal bych ho mrtvýho zase, já mám rád, když dobrá postava skončí mrtvá navždy. A tak by ho mohli aspoň nechať niekde zamrznúť na nejakom fixnom čase, ako Gallifrey. Bol by stratený, len by ho nikto nehľadal. No. Tak to je detail. To je klidně možné. A já bych asi už to pomalu ukončoval, když se tak dívám na ten čas, takže poslední dvě myšlenky. První z nich je, jak bys hodnotil jako celek tu 8. sérii. Dejme tomu, nemusíš hodnotit Adrikama, jak jsme to dělali vždycky, ale kam jsi zařadil na poli těch ostatních sérií, které se objevily na nějakém to svým žebříčku? Ťažká otázka. Zhodnotiť by som ho zhodnotil asi ťažko. Je niekde pri tej 7. sérii, ako som spomínal už predtým, určite tam by som už rozmýšľal, že či je podľa mňa lepšia 7. a 8. Možno v niečom tá 8. naozaj mala možno trošku lepšie myšlienky. Tá 7. séria ako si trochu tak stagnovala, nemala nejaký hlavný motív série. Bolo to taká skôr najprv dlhšia rozlúčka s Bondovcami a potom vývin Clary Oswald a príchod do 50-ročného finále. Takže možno, že by bola lepšia ako 8. séria a určite nelepšia ako 6. a 5. No a čo sa týka prvých 4 Davisových, tak tam by sa zaradila asi dosť vysoko. Neviem, ja mám celkom rád 3. sériu, takže možno by zostala niekde pod 3. a tie ďalšie 3 by som už mal pod ňou. Čiže dajme tomu, že by to bolo 5, 6, 8, nie, 5, 6, 3, 8, 7, tak. Já, abych řekl pravdu, tak možná s tebou naprosto souhlasím s takovým, protože i s tou 3. sérií, kterou mám hodně rád, tady Davisovy éry, a v podstatě 5. a 6. jsou taky pro mě takový top, takže to jsme se shodli. A ještě poslední věc, kterou na tebe mám, a to je, proč v titulcích překládáš Kláru z K. L-A-R-A. No a to je jednoduchý dôvod, lebo aj doktora píšeme s Kačkom a s Cčkom, pretože slovenské mená sa veľmi málo kedy píšu s Cčkom a vyslovujú s Kačkom. Je to vyslovene z toho dôvodu, že sa to vyslovuje Klára. A naozaj tie Cčka, ktoré nosia, sú nosné v rámci celého mena, teda napríklad Klára. Som vždy a vždy budem a vždy som prekladal do slovenčiny a že toto je asi vyslovene taký dôvod. A kdežto to slovenské meno je v podstate je to aj slovenské meno Klára a nie je vyslovene odlišné, ako napríklad bolo pri Rose, kde by samozrejme som to neprekladal ako Rúžena, ani pri Marte ako Marta obyčajná bez H. Takže v rámci toho, aby sa to lepšie vyslovovalo, aby to nebola Clára. Lebo predsa len komu povieš, pri Rose vždy povieš Rose, hej, a niekomu, keď sa rozprávaš o asistentke, ale keď sa rozprávaš o Kláre, tak nikto mu nepovieš, nikoho sa nespýtaš, čo hovoríš na Cláru, ale povieš, čo hovoríš na Kláru. Takže z tohto dôvodu, ako môžu s tým niektorí nesúhlasiť, mne sa to tak viac páči, tak asi takto nechárnem. Já s ním určitě souhlasím. Tak to ma teší, no. To je oficiální důvod a myslím, že s tím bych to tak nějak ukončil pomalu. Takže tak.
Dobre, tak ja to nejak ukončím, keď už som to aj začal. Bylo by to fajn. V podstate ďakujem vám za pozornosť v rámci celej 8. série, za podporu, hlavne pozornosť asi veľmi nie. A určite sa vrátime aj na Vianočnom špeciáli, potom ak bude nejaká dlhšia pauza, tak konečne možno spravíme aj tie sľúbené podcasty o klasickej sérii, ktoré sme sľubovali už dávno. A dúfame, že aspoň niektoré myšlienky a vety a divné súvetia sa vám páčili celkovo v 8. série a teda dúfame, že nás navštívite ešte aj v budúcnosti. Tak za celú 8. sériu ďakujeme. Lúči sa s vami na dlhšiu dobu Mateo a Citron. Mějte se.